Takže ahoj lidi, já vás chci přivítat u tohohle videa a dneska jsem si pro vás připravila LPS šipkovanou a k tomu jsem si tady přizvala své dvě kamarádky. Ahoj. Ahoj. Já jsem Alice. Já Jolly. No a nebojte se, já vám to vysvětlím tu hru. No a my budeme hrát s tebou. Jo, budete. Tak, tady máte lístečky. Nastříháte si je a dáte si čísla od 1 až po 6. Hodíte tady kostkou a na jaké číslo to ukáže, vyberete lísteček, na které je to číslo a tam máte úkol. Tak hraješ, ne? Jo. Jdi. 1. Oběhni dům Jolly. Tak to bude hračka. Jsem tady. Ahoj. Jo, tak to bylo rychlý. Jo, to by teda bylo. Teď hraju já. Jo. O, 2. Řekni tohle, tak jo. Od poklopu ke poklopu, kyklop, kouli, koulí. Dobře. Ty jo, jsi fakt dobrá. A teď ty Jolly. Ano. 1. Znova. Tak si oběhni barák, když to tak zvládneš. Dobře. Ale na druhou stranu. Už jsem tady. Jo, hurá. Tady A hraje teď hraju Zuzka. já. 3. O, tak si ji vylosuj. Dobře. Hraj ještě jednou. Tak dobře. 6. Udělej stojku na hlavě. Dobře. Spadneš. Pozor. Málem si spadla na čumák. No pravda. Ty hraješ ty, Alice. Ano. O, 4. Tak já si ji vylosuju. Otočím. Najdi 3 panáčky a 2 dorty. Jo? Tak dobrá. Tak každá najde jednoho panáčka a Zuzka může najít dorty. Dobře. Rozchod. Podívám se tady k ním. Neviděli jste panáčka? Jo, Mám viděli. panáčka. Můžu se ho vzít? Jo, a umíte pozdravit? Promiňte. Dobrý den. Tak to bylo teda hodně snadné. Tak já na ně počkám. Já se podívám k sobě domů a chci najít žlutého panáčka. Jamesy, Ano. neviděl jsi panáčka takového žlutého? Ne, bohužel ne. Neviděli jste žlutého panáčka? Ne, bohužel ne. Já neviděli. No a žlutý panáček. Tak. Ahoj Alice. Čau, Jolly. Ty už to našla? Ano. Aha, tak počkáme na Zuzku. Tak to má nejvíc, no. Podívám se třeba, kde brám. Ahoj. Panáčku. A mám tě. Čau, ten dort je tvůj. Jo, Tak si ho vem. díky. Takže jsem našla dort i panáčka. Čau. Čau. Tak jako už vypadni. Tak jo. Tak. Mám to. A 1 dort. Ty už to našla? I Jo. dort? Jo, ale ještě 1 mi zbývá. Tak ho zkus najít. Dobře. Tak to bylo snadné. Holky, mám ten dort? Tady ho máš. Tak je tady asi necháme, ne? No jo. Teď hraju já. Tak hraj. Jasně. Jída, spadlo to. Tak ještě jedno. 5. No tak to ještě nebyla. No, tady si můžeme vybrat. Já si asi vyberu tohle nebo tohle. Nevíte, holky, to se má vybrat. Asi tu tichou poštu, ne? Dobře. Tak jdem na to. Jo. Žirafka. Ano, správně. Teď hraju já. 5. Znova. Tyjo, já si mám tady ten druhý úkol. Jdi k domu Alice a Johna a pokus se najít poklad. Tak hodí najít, ne? Jo, dobře. Čau. Co to je? Ahoj, neviděl jsi někde takový poklad? Podívej se za barák, možná tam bude. Dobře.
jsou peníze, tolik peněz, ty jo. Musím se rozdělit mezi kamarádkami. Že je teda? Už to mám, holky. Ty jo, peníze! Ty jo. Holky, chci se s vámi rozdělit. Každá dostane 100. Jo, ale to je moc. Ale je to přece akorát, je to 100 tady těch penízků. A je to moc. To by opravdu nám to dáš, ale Julie, pardon, Zuzko. Jo, dala, určitě. Tak já si vezmu jednu. Já taky. A já tu poslední. Jo, tolik peněz. To je mega. To je ten nejlepší poklad. Jo. Takže tohle celé video, doufám, že se vám líbilo. Mohli byste zanechat odběr, like a napsat, když tak i nějaký komentář. Ano, to byste mohli. Jo, byli jsme si za to všechny 3 rádi. Dalo nám to dost práce. Ano, to dalo. Zatím Ahoj. Takže čau. Lidi! Penízky.